Tady je pohled z hlavního hřiště přes tribunu. Skybox Mlacovský, terasa, je vstup do naší hospůdky. Tady je vstup do šaten, kde se ta dorostenecká galerka převléká. Dneska je pondělí 22. dubna, teda samozřejmě že října. Tak se půjdeme podívat, kdo z nich se dostavil na trénink. Stojíme chvilku tady na kraji, protože budou určitě sami zprosté slova. Ahoj, dobrý den. Jirka Polčák, toto je taky hráč dorostu. Jirka Polčák, dlouho ho nikdo neviděl. Vystačené ho už vůbec ne. Lukáš Hruška taky tu dlouho nebyl. Nejslabší obránce. Toho vůbec neznám. Jak radši za ty svaly. Tam je Sano, toho poznám. Zdravím, Karla! Honza Šalanda, to je ten, co jsem tam natáčel tu hromádku venku, tak to je autor té hromádky, tam nablité u toho těch kol. Doufám, že nejde zvuk. Kde je stres? Tady máš moje. Tady je hlavní prezentace, hlavní bukvice celé kabiny. Tady je Waďa. Na to nemáme takového dále. Tam si má? Karle, to máš pak na večer, budeš sledovat. A tam je nový, ano. Mě říkají Méďa Péďa, jakože pedofil. Jsme měli na představení všecko, myslím, že asi dneska nebude.